Vezmi si jednu. Po zemi se přehnal chladný, jemný vánek. Hustý koberec ohnivě zbarveného listí se vznášel v drobných vírech po zemi a pod ním se objevovaly skvrny vlhkého, hnědnoucího trávníku nebo černého asfaltu ulice. Zvuky malých dětí, které si hrály při čekání na autobusových zastávkách, se nesly daleko přes jinak klidné město. Temná obloha hrozila, že v každém okamžiku zahájí lehké mrholení. Silnice mizely v dálce v nejsvětlejším náznaku šedivé mlhy. Ráno před Halloweenem byla atmosféra nastavena na mimořádně strašidelnou noc. Ale zdálo se, že ve Willowdale není jediný dospělý, který by s tím souhlasil. No tak, chlapče, sundej si tu masku, naléhal řidič autobusu. Unavený výraz v jeho očích, když se na mě díval, odpovídal jeho tónu. Znáš pravidla. Nebudu ti ji zabavovat, když si ji strčíš do tašky a už ji neuvidím. Zasténal jsem. Sundal jsem si batoh z ramen a nacpal jsem do něj průhlednou masku, když jsem stěžka dosedl do zadních řad školního autobusu. Cestou dovnitř zmačkala papíry a pracovní listy, které jsem měl v batohu naskládané. Průhledný obličej ke mně vzhlížel s prázdnými důlky, se sprejem namalovanými stíny lícních kostí a cenil řady zubů proti mému domácímu úkolu z matematiky. Jeho pohled vypadal smutně a zklamaně z toho, že místo, kde dnes odpočívá, se zdálo být jen pár kroků od popelnice. Zklamaně jsem si batoh zase zapnul a zapečitil tak poslední zbytky svého kostýmu. Kdyby ta maska byla živá, tak by zcela jistě mě i jí velmi frustrovalo, že krví potřísněná tvář mého kosterního pistolnického kostýmu byla degradována na obyčejného kovboje. O dvě zastávky později si ke mně přisedl pirát. To, co bylo po ránu pravděpodobně dobře načančaným kostýmem na focení, nyní už bylo nakřivo, odhalovalo blondětý pramen vlasů a páska přes oko mu sotva zakrývala levé oko. Hele, ten tvůj kovbojský kostým se mi líbí, řekl s úsměvem. Díky. Odpověděl jsem se zabručením. Mně ne. Pirát Cody s náznakem smutku zhlížel na své nohy. Pořád se snažím být nadšený. Dneska odpoledne skoro nic neuděláme. Ale stejně je to na nic. To je, odpověděl jsem. Jenom kostýmy přece nedělají Halloween. Chovají se, jako bychom to slovo už ani nesměli vyslovit. Na konci věty Cody zašmátral pod načechranou košilí po kapse u kalhot. Vytáhl malou hrací konzoli a zapnul ji, aby jako trenér Pokémonů běhal v kruzích po trase, ke které jsem se já ve své konzoli ještě nedostal. Z rozhovoru s ním v předchozích dnech jsem věděl, že se soustředí na vzácná setkání a líhnutí vajíček. A díky své neschopnosti dělat více věcí najednou, byl náš rozhovor v podstatě u konce. Místo toho jsem vykoukl z okna, naprosto rozzuřený, že tenhle bezchybný podzimní den přijde úplně v ní več. Většina dětí nenávidí chodzení do školy, kromě přestávek. Nicméně jako dítě prakticky vychované na Scooby-Doo, v tomto ročním období to bylo mnohem blíž k tomu, aby stálo za to chodit do školy. Vidět všechny ty duchy z kartonu, kostlivce a ghůly polepené po zdech, učitelky přicházející na hodinu v zombí barvě na obličeji nebo v čarodějnickém klobouku,
To bylo vždycky úžasné. Vykašlat se na běžný rozvrh a v nižších třídách se věnovat svačině a svátečnímu tvoření. Trávení posledních hodin odpoledne sledováním roztomilého halloweenského animáku na vystavěné televizi, to byl můj splněný sen halloweenského školního odpoledne. Pro žáka základní školy to byl nejlepší způsob, jak strávit den před nočním sbíráním sladkostí, kromě toho, že by měl prostě volno. Ale letos to bylo na nic. Bylo to špatný. Letos se ve třídě totiž změnilo hodně věcí. Naše učitelka začala kontrolovat tašky se svačinou a posílala některé děti domů s poznámkami pro rodiče, pokud se jí nelíbilo, co viděla uvnitř. Měli jsme mnohem víc přednášek o zdravé výživě a pohybu a o tom, že šikanovat lidi je špatné. V prvních týdnech po návratu z letních prázdnin jsme přestali pořádat prodej pečiva a bleší trh. Ale tento týden byl nejhorší. Všichni jsme dostali domů zářivě oranžový lístek, který si měli přečíst naši rodiče. Když jej máma četla, sedla si ke kuchyňskému stolu, aby si o tom se mnou promluvila. Proč? Zeptal jsem se. Proč nemůžeme prostě udělat normální Halloween? No, začala. Odmlčela se a já poznal, že se snaží vymyslet dobrou odpověď, protože jí samotnou hned nenapadla. Myslím, že jsi opravdu statečný, když si myslíš, že žádná z těch halloweenských příšer není moc děsivá. Ale některé děti tak odvážné nejsou. Sehnula se a jemně mi prohrábla vlasy. Ty naše kostýmy ale můžeme dělat pořád stejně. A ještě ti v pátek k obědu zabalím nějaké sladkosti. Pokud mi slíbíš, že je o přestávce sníš, neboj se. Dělal jsem si starosti. Za ty roky jsem si zvykl na všechny ty dekorace a tématické aktivity. Ale tentokrát se na všechno vykašlali ve prospěch většinou nesouvisejících dnů, které byly vymýšleny za účelem pozvednout našeho ducha. Den hloupých klobouků, den oblékání se jako dvojčata, den přineste fotku svého domácího mazlíčka, den oblici sportovní dres svého oblíbeného týmu. Původně oznámili, že v pátek bude den oranžové a fialové barvy. O týden později předpokládám, že poté, co si pár rodičů stěžovalo, včetně mé mámy, nutno dodat, se z něj stal den kostýmů. Bylo nám ale výslovně řečeno, že musí být vhodný pro školu a nesmí mít za cíl děsit nebo strašit. Upřímně jsem si povzdechl, když jsem se díval z okna a sledoval, jak projíždějící auta za sebou jako rakety odhazují barevné lístí. Máma mi pomohla vybrat oblečení, které jsem si ten den vzal do školy. A řekla, že si ho můžu udělat tak strašidelné, jak chci, než půjdeme koledovat. Ale do školy musí mít méně strašidelný. Přitiskl jsem si tašku k sobě, když jsem ucítil, jak mi tvrdá plastová maska tlačí na hrudník. Postava kostry kovboje ve spojení s ostřelovačem, kterou jsem si plánoval vzít na sebe následující den, měla být tak cool, ale bez obličeje. To bylo všechno prostě nic moc. Ve skle jsem zachytil odrazy ostatních dětí. Víly, princezny, disneyovské postavičky, zvířata, superhrdinové, to všechno mi připadalo neuvěřitelně smutné. Jakoby to období ztratilo svůj dřívější šmrnc. Ke svému znechucení jsem dokonce viděl dítě,
které mělo stejnou čepici, vestu a šátek jako já. Když autobus zastavil a Cody složil svou hrací konzoli, protože neměl ve hře štěstí, vyklouzli jsme společně s davem studentů na školní nádvoří. Už jsem se chystal zamířit dovnitř, když jsem si všiml dalšího mávajícího kluka. Když se ke mně přitočil, poznal jsem, kdo to je, a všiml jsem si jeho trička bez kostýmu a džínů. Hej, zakřičel Brandon a stišil hlas, když jsme se přiblížili natolik, že jsme ho mohli slyšet a rozumět, co vlastně říká. Hej, sejdeme se o první přestávce u přenosného stolu paní Smithové, jo? Přikývl jsem, zatímco on se vmísil zpět do pestrobarevného davu různých, nestrašitelných kostýmů. Vpravdě mě trošku šokoval jeho úsměv od ucha k uchu na jeho tváři, protože jsem si myslel, že Brandon bude stejně nešťastný jako já. Myšlenky na jeho podivné chování mě neopouštěly, ani když jsem spolu s dalšími studenty vešel do třídy paní Fleischerové, odrecitoval školní hymnu a zvedl ruku k prezenci. S Brandonem jsme se občas bavili, ale nenazýval bych nás zrovna přáteli. Diskutovat s ním o strašidlech a příšerách byla zábava, protože toho hodně věděl. Ale měl jsem z něj pocit, že kdybychom neměli tuhle věc společnou, byl by to z největší pravděpodobností kluk, který by mě šikanoval. Byl mnohem větší než já, chodil o třídu výš a jeho máma ho nechávala dívat se na horory pro velké děti. Ale byl stejně zapálený do Halloweenu jako já, takže vidět ho navzdory všemu šťastného bylo opravdu šokující. Mrkl jsem zpátky do přítomnosti, když pravítko udeřilo o můj stůl. Zvedl jsem oči a setkal se s pohledem příšery, která se nade mnou tyčila. Tohle není salon, kde se můžeš zasnít. Ušklíbla se paní Fleischerová a přistoupila zpátky k tabuli. Tenhle kovboj má na práci násobilku stejně jako všichni ostatní tady. Zasténal jsem, když jsem se posadil rovněji, abych se znovu soustředil na svůj pracovní list. Paní Fleischerová byla mizerná stará ženská. Věděl jsem, že koledníci, kteří k ní příští den přijdou, dostanou jen nějaké levné sladké tyčinky, protože už měla rozsvícené všechny své ledové světýlka a nesnášela zábavu. Tajně jsem doufal, že na ní jednou někdo nastraží vajíčka nebo ji vyprenkuje s pomocí toaletního papíru omotaného kolem jejího domu. Sám bych ale na něco takového neměl odvahu. Jakmile jsme skončili s pracovním listem, vyrazil jsem na dvůr na dopolední přestávku. Kolem mě se na dvůr prodrala spousta postavíček se sportovními míči a hračkami v ruce. Několik dívek se přitisklo těsně k budově, aby se schovali před lehkým větrem. Jejich šaty a kostýmy princezen byly tak lehké, že jim určitě byla nepříjemná zima. Přešel jsem na opačnou stranu dvora, kde stála dvojice přenosných vozíků, a našel Brandona, jak se o jeden z nich opírá. Jeho nohy podupávaly dlouhou vysokou trávu po obvodu. Tyhle stoly nejspíš nebyly tak dočasné, jak se původně plánoval. Co se děje? Zeptal jsem se ho. Usmál se. To uvidíš za chvíli. Nejdřív pojďme dovnitř. Počkej, je vůbec otevřeno? Jo. A vyplížil se po schodech nahoru a snadno otevřel těžké dveře vedoucí do klubovny, kde se obvykle scházejí různé školní kluby. Nějaký jezdecký nebo biblický klub nebo tak něco
co se tu obvykle v pátek schází, ale dnešní odpoledne to zrušil kvůli shromáždění k Halloweenu. Zapomněl zamknout. Vstoupil jsem za ním a vyklouzl z venkovních bot. Brandon vběhl dovnitř a vlekl se po špínou naleštěné podlaze k první řadě lavíc. Zadní stěnu lemovaly kreslené batohy a mísy s ovocem od mladších dětí. Tabule byla pokryta odpověďmi na soubor gramatických otázek. Přes jednu stěnu byl polepený pestrobarevný podzimní strom z pomačkaného kartonu a stavebního papíru. Vypadalo to, že učitelé nejsou ochotni vyvěsit ani dýni, natožpak lucernu. Brandon vytáhl z kapsy složený papír z tiskárny a uhladil ho na plocho po stole. Pojď se podívat! Nahlédl jsem mu přes rameno na list. Byla to zjevně webová stránka, vytištěná z internetového prohlížeče. V jednom rohu jsem rozeznal nápis Stránka jedna z jedné a v druhém dlouhý řetězec textu URL. Na pozadí tmavě zbarveného čtverce bylo sotva čitelné záhlaví, téměř určitě křiklavé barvy v jeho přirozených pixelových barvách. Dokázal jsem rozeznat, že v záhlaví bylo něco o magických zaklínadlech a zaříkadlech. Samotná stránka byla krok za krokem popsaným postupem pro vyvolání čehosi, čemu se říkalo Duch předvečera všech svatých. Co to děláme? Zeptal jsem se téměř se smíchem. Brandon se ušklíbl. Vyvoláváme strašidelné halloweenské kouzlo. Kámo, tohle v žádném případě nebude fungovat. Krátce jsem ukázal na přivolávací znamení. V polovině stránky. Bylo umístěné mimo střed papíru a vypadalo jen jako jednoduchý kočičí obličej na dýni, který bych si dokázal sám načmárat na okraj sešitu. Oči mi pak sklouzly na malou nabídku vyzkoušejte tato další kouzla vlevo a já mu vytrhl stránku z rukou, abych si ji přečetl blíž. Jak vyvolat démona, vyčarovat ducha, proměnit se v upíra, přimhouřil jsem oči. Dragin? Brandne, tohle je očividně falešné. Nejspíš, pokrčil rameny. Jeho nálada se ale navzdory tomu zdála být neskažená. Ale co může být větší oslavou Halloweenu, než dělat rituál ve tmě? Všechny tyhle podzimní rodinné blbosti jsou hloupé. Ať už jsou falešné nebo ne. Takhle chci strávit svůj Halloween ve škole já. Ne tím, že si budu hrát na čajový dýchánek v převleku s partou dětí na pískovišti. Nechal jsem jeho myšlenkové pochody doznít a pak jsem se vážněji začetl do návodu. Připadalo mi trochu hloupé kreslit na tabuli křídou kočičí obličej a ještě hloupější odříkat připojený popěvek po tmě a držet se přitom za ruce. Ale nemohl jsem popřít, že v tom bylo i trochu vzrušení. Provádět takový obřad na místě, kde jsme neměli co dělat, nebylo úplně tak odvážné, jako vloupat se na hřbitov a použít desku Quidditcha přímo vedle mrtvých. Ale jako dítě jsem měl pocit, jako by to bylo skoro stejně tak dobré. Ach, velký duchu, promluvil Brandon do ingoustové černi. Sotva jsem ho viděl. Musel si ten vytištěný list přečíst mnohokrát, aby si to zapamatoval. Velký duchu předvečera všech svatých, vyzýváme tě, aby ses připoutal k této pozemské dimenzi. Ukaž se nám a požehnej nám svými nadpřirozenými silami pro toto podzimní období. Pevně jsem mu stiskl ruce a mluvil s ním v jednom šiku. Nyní tě vítáme.
přijď k nám v čase naší nouze. Tak se staň. Po zádech mi přeběhl mráz. Už jsme nebyli sami. Pustil jsem Brandonovi ruce, když jsem cítil, jak jsou lepkavé od potu. Seděli jsme mlčky ve tmě. Připadalo mi to jako celé hodiny, zatímco jsem slyšel, jak mi v uších buší krev. Jakoby to samotné zaklínadlo bylo přerušováno pravidelným bubnováním. Pak přes jeho rameno osvětlil tmu jasně oranžový obličej. Brandon a já jsme se náhle váleli jeden přes druhého. Naráželi jsme do stolů a posouvání jejich kovových nožek skřípavě pronikalo celou místností. Vrhli jsme se do rohu a já jsem udeřil rukou do zdi tak silně, až jsem měl pocit, že jsem si něco zlomil a opakovaně jsem hledal světlo. Konečně jsem našel vypínač a na chvíli nás oba oslepil. Když se mé oči přizpůsobili, v tu chvíli jsem to uviděl. Uprostřed místnosti sedělo na jednom ze stolů, nedotčeným naším šíleným zápolením, malé kotě. Kočka seděla spořádaně, naprosto nehybně, čelem k nám dvěma a ocas měla jemně stočený kolem sebe. Obličej měla zcela zakrytý malou dýní, ve které svítilo světlo bez zjevného zdroje. Její obličej byl v podstatě totožný s nákresem, který byl stále v rohu tabule. Černá srst a obličej kotěte se ztrácely v místě, kde se jeho krk stýkal s dýní. Kotě naklonilo hlavu a zdánlivě nám věnovalo tázavý pohled, přestože jeho vyřezávaný výraz zůstal nezměněn. Brandon si pod nosem zašeptal nadávku. Přistoupil jsem k němu a stěžka polkl. Co? Kdo jste? Zeptal jsem se tiše. Aniž by odvrátil pohled, kousek křídy ležící na lavici se sám od sebe zvedl. Plán výuky, který už byl napsaný na tmavě zelené ploše tabule, se rozmazal jakoby obří rukou. Místo něj křída načmárala řadu runových znaků, ale bylo to jazykem, který jsem nedokázal přečíst. Pak byl text podtržen a v zápětí křída spadla jako kámen a s ostrým cinknutím se rozbila o podlahu. Ty jsi ten duch, kterého jsme vyvolali? Zeptal jsem se. Kočka přikývla, pokud se to tak dalo říci. Brandon se roztřeseně postavil na nohy vedle mě. Otočil hlavu a rozhlédl se po místnosti, zatímco jeho tělo zůstávalo nehybné. Dýně vydala sténající skřípot, jak se otáčela jako sový krk. Vzduch v místnosti byl najednou jako lepkavý letní žár. Při pohledu do tváře toho tvora se plamínek uvnitř mihotal a rostl. Vypadalo to jako jazyky olízující jeho kotlety. Byla v něm podivná energie, která navzdory žáru ve mně hluboko uvnitř vzbuzovala ledový strach. Pak se náhle ozvalo prasknutí a teplota v místnosti se skokově vrátila do normálu. Oba jsme se rozhlédli a zalapali po dechu, když jsme pocítili tu změnu. Vypadalo to, jako by uvnitř explodoval obchod s ohňostrojí. Ze stropu visely černé a oranžové stuhy. Po rozích byly rozesety roje placatých netopírů. Obyčejný strom teď obklopoval stejný papírový hřbitov, zvýrazněný lucerničkami
a malým strašidelným domkem v dálce. Na ceduli na dveřích za námi stálo jasnými kostičkovanými písmeny triky a pohoštění, když dovolíte. Přes horní část tabule byl transparent vzvětou, o které jsem si myslel, že ji neuslyším dalších 24 hodin. Šťastný Halloween. To je úžasné. Obdivoval jsem tu ruční práci a na tváři jsem měl obrovský úsměv. Stvoření přikývlo. Vypadalo potěšeně, že to slyší. Cítil jsem, jak se Brandonův strach rychle rozplynul, když nasál atmosféru. Yeah! Takhle bychom měli vyzdobit celou školu, vykřikl. Já nevím, chlape. Otevřel jsem dveře, abych se podíval ven. Jestli někdo zjistí, že jsme to udělali, budeme mít velký problém. No tak, nebuď posera. Odstrčil mě stranou, aby mohl mluvit přímo s duchem. Hej, strašidelný halloweenský týpku, můžeš jít s námi ven? Z dýně se náhle vysunul pár velkých netopířích křídel. Máchl jimi a zamířil si to k nám a vznášel se nad Brandonovým ramenem a čekal, až odejdeme. Hodně mi to připomínalo létajícího Pokémona nebo jiného maskota z japonských kreslených filmů, který se vleče za hrdinou. Ale zřetelný zvuk vzdáleného, řvoucího táborového ohně, vycházející z hloubí jeho oranžové tváře, mě znervózňoval. Brandon vyběhl ven a bytost se za ním snesla nad hlavou dřív, než jsem vůbec stihl zaprotestovat. Vyběhl jsem za oběma poté, co jsem si rychle nasadil boty. Počasí se začalo měnit. Obloha potemněla těžkými mraky a na chodník se rozstřikovaly tlusté kapky deště jako pomalé odkapávání netěsnícího kohoutku. Když jsem je dostihl za jedním ze zadních vchodů hlavní školní budovy, bytost prošla další změnou. Poletovala vedle Brandna na chodbě, nyní ve výšce hrudníku. Stál na gangsterských nohách s tenkou kostrou, zatímco jeho ocas se kupíroval do vlčího houští. Rozhlížel se kolem a hledal další výzdobu, zatímco jsem cítil, jak se vzduch kolem nás znovu zahříval. Na stěnách se náhle objevila celá plejáda postav ze strašidelného domu. Jejíž končetiny, přichycené malými motýlými kolíčky, se složily do žoviálních 2D tanečků. Čarodejnice, kostlivci a duchové se rozprostírali po chodbách mezi šklebícími se dýněmi. Zdálo se, že všechny jejich pohledy míří přímo na nás a navzdory veselé poloze se na nás zlověstně dívají. Vpravdě mi bylo trochu nepříjemné dívat se jim do očí. Než se Brandon stačil nad změnami rozčílit, duch se naklonil k tmavému oknu třídy pana Jacksona v mateřské školce. Na druhé straně visel obyčejný plakát jabloně s nápisem Šťastnou úrodu. Duch vydal děsivý skřek, když se ozvěnou chodby rozlehl zvuk praskajících plamenů. Na kůži jsem měl pocit, jako bych byl zpátky na letním táboře, kde se za vlhké noci opékají párky. Brandonova tvář zbledla. Viděl jsem, jak se mu na čele perlí pot. Ze starých kostnatých paží bytosti vyrazil pár silných paží pokrytých mozaikou zelených odstínů. Jeho kůže a vlasy se třepotaly jako zbytky prasklého balónu. Natáhlo to ruku. Švy na jeho předloktích se napjaly.
aby udrželi mezery a trhlíny v jeho těle pohromadě. A bez námahy to vytrhlo dveře z rámu. Brandon měl oči do kořán jako talíře. Myslím, že jsme to zvorali. Tahle věc, tohle stvoření, tahle entita, která se pomalu měnila v jakýsi amalgám halloweenských ikon, vtrhla do místnosti. Kopalo to do židlí a stolů, jako by nic nevážili. Teplota v místnosti se začala znovu zvyšovat a výzdoba uvnitř se měnila. Do horních rohů se zavěsily nadýchané falešné pavučiny. Uprostřed místnosti bublal velký kotel a vřel v oparu suchého ledu. Na zemi se válely plastové části těl potřísněné neonovou, jasně červenou barvou. Podíval jsem se na visící plakát a zjistil, že na kresleném stromu na plakátu teď visí smyčka ve tvaru slzy. Zastav to! Zakřičel jsem a vstoupil do místnosti. Brandnova ruka se mi dotkla ramene, jako by mě chtěla zadržet, ale odstrčil jsem ji. Jen mi částečně stáhl vestu z ramene. Musíš přestat! Tahle třída je plná šestiletých dětí! Vy dva budete po škole týdny! Zaslechl se. Chodbou se nesl známý hlas z mé domácí třídy, následovaný klapotem přísně se blížících podpatků. Já věděla, že vy dva nebudete nečinně přihlížet, aniž byste vyvolali nějaký rozruch. Vyklonil jsem se z rámu dveří a viděl, jak paní Fleischerová pobízí děti stojící podél zdi a kráčí směrem k nám. To, že vám zrušili tu vaši malou démonickou dovolenou, ještě neznamená, že můžete všem kazit klid svými hrami a žertíky. S hlasitým trhnutím strhla ze stěny dekoraci, z níž visela v zubaté trhlině ruka kostlivce. Jen počkejte, až to uslyší vaše rodiče. Podívala se za mě a její tvář se viditelně naplnila hrůzou. Na zádech jsem ucítil horký dech. Entita se prohnala kolem mě a postavila se mezi nás. Než jsem stačil zaregistrovat, co se děje, zasáhla nás sprška krve. To, co kdysi bývalo učitelkou, která mě učila násobilku a dělení, bylo jeho holýma rukama rozpůleno. To, co z ní zbylo, se sesunulo k zemi jako promočený ručník a na místě, kde stála, zůstala světlá plastová kostra. Byla pryč. Byla mrtvá. Byla mrtvá a my jsme přivolali věc, která ji zabila. Entita otočila hlavu, aby se na mě podívala a já viděl, že její plamen zesílil. Hluboko v oční jamce jsem viděl, jak se v ní zmítá další plamínek. A mezi praskotem se mi zdálo, že slyším mučivý ženský křik. Zíral jsem dál, jak mi jasné světlo vypalovalo skvrny do zorného pole. Začalo se zmenšovat a zmenšovat, jak vzdálenost mezi námi rostla. Omámeně jsem přišel k rozumu. Brandon mě táhl za ruku pryč, dál do chodby. Bestie s dýňovou hlavou se zatím otočila, aby se podívala z okna. Odvrátil jsem zrak. Nechtěl jsem vidět ani myslet na kupu rudé hmoty ležící pod něčím, co jinak vypadalo jako laciné plastové kosti. Brandon mě protlačil otevřenými dveřmi mé třídy, než skočil dovnitř za mnou. Zabouchl je a přistrčil ke dveřím nejbližší stůl a prostě se zhroutil. Bylo to, jako by se proměnil v hadrovou panenku a zkroutil se do vzlikající hromádky. Jsme mrtví. Všichni jsme mrtví. Zamumlal si pro sebe, když si přitiskl kolena těsně k hrudi.
V dálce se ozvalo dunivé bum a zvenčí jsem uslyšel zbor ječících dětí. Prorazilo to zeď. Všichni jsme mrtví, dál naříkal Brandon. To je šílené. Zadíval jsem se k širokým oknům. Se staženými žaluziemi jsem viděl jen stíny pohybu, ale pořád jsem slyšel křik spolužáků. Cítil jsem, jak mi vstávají vlasy vzadu na krku. Ta entita je naštvaná, že tu není žádná slavnostní výzdoba. Je to, jako by to čekalo, že ho halloweenskou výzdobou budeme uctívat. A protože neslavíme, to je šílené. Brandon ke mně vzhlédl vlhkýma očima, zmatený, že se vůbec spolu bavíme. Ta webová stránka, na které si našel tohle kouzlo, bylo tam nějaké zapuzovací kouzlo? Zeptal jsem se ho. Pomalu zavrtěl hlavou. Ne, to je všechno, zašeptal. Musel jsem napínat uši, aby ho slyšel přes hluk, který panoval venku. Myslel jsem, že si celý ten rituál vymyslela jen nějaká podobná parta dětí, jako jsme my. Musím si s tím promluvit, prohlásil jsem rezolutně. Otevřel jsem zip na svém batohu z místa pověšeném na háčku na zdi, vylovil jsem zevnitř kosterní masku a jemně držel chladivý plast. Její prázdné oči, které ke mně vzhlížely, mi navzdory všemu připadaly skoro stoické, protože postrádaly jakýkoliv výraz. Zabije tě to, zaskučil Brandon. Jo, a co si myslíš, že to právě teď dělá tam venku, vykřikl jsem. Nebudu se tady schovávat, zatímco ta věc ubližuje skoro všem, které známe. Pravděpodobně nás tu dříve či později stejně najde. Brandon si jen pevněji sevřel skrčené kolena. Třásl se jako uschlý líst ve větru. Zhluboka jsem se nadechl, když jsem si přehodil tašku přes ramena. Přistoupil jsem k oknu a pomalu ho otevřel. Okno se s malým odporem vysunulo ven. Uvidíme se později, řekl jsem mu přes rameno, když jsem lezl oknem ven. Scéna venku byla téměř k nepoznání. Školní exteriér se proměnil ve vizuální obraz hnícího viktoriánského domu, natřeného tmavými barvami. Červené cihly nahradilo rozvíklané tlející dřevo a okenice zavěšené na vyklajících se pantech z oken. Kolem trávníku se rozkládalo bludiště plastikových a slámou vycpaných postav. Mezi výjevy pavouků, koster, čarodejnic a vlků byly náhrobky a zářící lucerny. Barevnou prolézačku nahradil obří trávník, skrývající fialového hada. Čelisti se mu doširoka roztáhly, jak se jeho smyčky stáčely a zamotávaly jako mříže, na kterých jsem visel ještě nedávno hlavou dolů. Místo pískoviště byla dřevěná vana, uvnitř které se jemně pohupovala jablka jako kostky ledu. Houpačky vzadu vypadaly jako zlověstný pár šibenic, houpajících se v horkém větru. Hřiště, na kterém jsem strávil stovky přestávek, mohlo být klidně povrchem měsíce, protože mi připadalo neuvěřitelně cizí. Nasadil jsem si masku a šaty se mi lepily na kůži potem. Nedokázal jsem vysvětlit proč, ale cítil jsem se pohodlněji, když jsem se schovával za tvář této vymyšlené, nemrtvé kovbojské postavy, než když bych čelil nebezpečí se svou vlastní tváří. Vrány se hemžily v úhlově černých siluetách proti vířící bouři. V místech, kde byla socha naší školy, se zhlukovaly mraky i vidlice. Socha byla srovnána se zemí a kolem jejího původního piedestalu
bylo rozlehlé kukuřičné bludiště, obklopené vytáhlými strašáky a balíky sena. Tam, uprostřed všeho, ležela entita. Stala se s ní svíjející masa. Údy, hlavy a ocasy se zanořovaly a znovu vynořovaly ve zdánlivě náhodných vzorech. V této děsivé noční můře nechybělo snad jediné monstrum, které si lze představit. Když jsem se podíval do nyní monstrózní dýňové tváře, viděl jsem, jak uvnitř tančí tři oddělené plameny. Komu to vzalo život? Učiteli? Dítěti? Spolužákovi? Kamarádovi? Kodymu? Použilo to jejich tělo k tomu, aby kolem mě vytvořilo jednu z těch soch? Nemohl jsem to nijak zjistit. Znovu jsem cítil, jak se mi svírá hrdlo. A vynaložil jsem maximální úsilí, abych ten pocit ze sebe setrásl. Rozběhl jsem se přímo k bludišti. Jak jsem běžel, maska se plnila mlhou vlivem kondenzace z mého těžkého dýchání. Mezi halloweenskými rekvizitami jsem zachytil letmé pohledy míjejících se tvarů. Skupinka dětí se ustrašeně schovávala za obměnou postavou egyptské mumie, převrácené na bok s nataženými pažemi rovnoběžně se zemí. Po dvoře se válely plazící se děti. Jejich vití, bolestí a strachem splývalo v děsivou disonantní symfonii téměř přízračného nářku. Červené skvrny potřísnily umírající trávu na několika místech. V dálce zaduněl hrom. Nebyl jsem si jistý, ale když jsem se přiblížil ke vchodu do bludiště, spolužáci, kolem kterých jsem se proplétal, vypadali více jako monstra. Dívka v pohádkovém kostýmu jakoby se svíjela v agónii a z ramen jí trčely muší křídla. Chlapec s batmanovskou kápí přes obličej se dusil a lapal po dechu, když sprintoval kolem. Jeho kápě vypadala spletená až ke krku a vlála za ním ve vodopádu netopířích křídel. Minul jsem kluka v kovbojském kostýmu, který byl stejný jako ten můj. Byl tváří k zemi a mohutné ostruhy zvětšené do velikosti pilových čepelí se mu zarývaly hluboko do lítek. Tohle můžeš být ty, vyhrožoval mi hlas, který se mi ozýval vzadu v hlavě. Bojoval jsem proti němu. Nedal jsem si čas na přemýšlení, když jsem se hnal mezi vysokými stěnami bludiště. Propletl jsem se kolem kostnatých prstů čarodejnice, ponořil se pod průhledný chomáč duchova ocasu a přeskakoval chlupaté údy táhnoucí se po podlaze. Běžel jsem dál a dál, až mi zrak vyplnila velká masa hlavního těla entity. Páchlo to skaženými vejci a žár, který z něj vycházel, mi připadal, jako by země hořela. Hej! Zakřičel jsem na to. Hej, ty! Všechny oči na stvoření se ke mně otočily a dýňové oči se zadívaly dolů přes stěny. Jo, ty! Ty nejsi žádný halloweenský duch! Vlčí hlava vycenila zuby a zavrčela. Byl jsi jen sobecký tyran. Halloween není jen o strašení lidí. Postavil jsem se na balík sena, abych byl vyšší. Je to o zábavě. Měl by ses oblékat s přáteli. Jdi koledovat. Vyřešte společně lucerny. Jeste cukroví při skledování pohádek. Jeste kamarády a zasmějte se tomu. Ukázal jsem na zářící tvář dýně. Jen děsíš a ubližuješ dětem. To není duch k Halloweenu, to je jen sebestředný pitomec. Stovky tváří kolem mě mezitím křičely úzkostí.
Masitý povrch entity se začal vařit a bublat. Jak jsem měl pocit, že je moje kůže spálená sluncem. Běžel jsem za nedalekou stěnu a zapřel se o balík sena. V tom okamžiku se ozval výbuch. Žhavý záblesk, jak se kolem mě přehnaly létající plodiny a najednou bylo ohlušující ticho. Po nějaké době jsem ucítil, jak se o můj bok otřela měkká srst. Zakašlal jsem a otřel si z očních víček saze. Odstrčil jsem svůj provizorní štít a uviděl kolem sebe hořící trsy plodin a spálenou holou zem. Ve větru se jemně převalovaly obláčky na obloze. Podíval jsem se dolů a uviděl kočičí postavu s dýňovou hlavou. Něžně se ke mně přitulila a přejížděla svým tělem po mém boku. Tvář dýně vypadala smutně, skoro až omluvně, když se na mě dívala. Sundal jsem si batoh z ramen a vytáhl svou krabici s obědem. Otevřel jsem ji a jemně jsem sáhl do jejího obsahu, abych z ní vytáhl malou hromádku sladkostí, kterou jsem nasypal do jejího víka. Ruce se mi třásly, když jsem se otočil a nabídl maličkému démonovi. Tady, řekl jsem tiše, vezmi si, šťastný Halloween. Kočka pomalu zvedla svou hlavu a nabrala si do vyřezávané tlamy dva obalené bonbony. Jemně zazářili nad jeho nyní se zmenšujícím plamenem. Tichým hlasem jako zvuk jemného vánku, hvízdajícího mezi podzimními stromy, promluvil. Zněl jako dítě, mladší než já, které se snaží promluvit jiným jazykem. Děkuji ti. Dýně spadla na zem a s žuchnutím se rozbila, když se její tělo rozpadlo na popel. Plamen uvnitř dýně zhasl. Entita zmizela. Vrátila se do neznámé říše, ze které přišla. Bylo po všem. Zvuk rychle se blížících záchranných vozidel byl v dálce sotva slyšitelný. Ten pocit strachu, děsu a vyčerpání se znovu vynořil a tentokrát naposled. Po tom všem mi nezbyly síly, abych se mu ubránil. Stočil jsem se do klubíčka a ležel jsem mezi doutnajícími troskami. Moje tělo se záhy začalo svíjet ve vzlicích. Šťastný Halloween.